Připravovala žádný dlouhý projev, jenom bych podotkl několik málo takových krátkých stručných bodů. Volím Svobodné proto, za prvé, že už jsem mi volil už v předchozích volbách v roce 2010. Tenkrát jsem kolem toho nedělal žádnou propagaci, možná to byla chyba, takže tentokrát podporuji Svobodné veřejně a rád. Musím podotknout, že zdarma. Na rozdíl od některých herců a jiných osobností, které podporují jiné strany. Taky jsem měl různé nabídky, ale nakonec jsem se rozhodl zůstat u podpory Svobodných. Co lze udělat, abychom zlepšili situaci v tomto státě? Já jsem se jako ekonom hodně zabýval korupcí, respektive bojem proti ní, protože mě nikdo nekorumpoval, já o ničem nerozhoduju, tak mě není důvod dávat nějaké obálky nebo kufříky. A došel jsem k několika závěrům, z čehož první je, že koruna neutracená na státních zakázkách je koruna neukradená. Taková trivialita, taková samozřejmost, kterou si ale pořád musíme připomínat, protože neustále slýcháme z různých stran, hlavně zleva, ale i z toho takzvaného prava, že potřebujeme podporovat to a to, potřebujeme dotace na to a to, potřebujeme zvýšit daně. Ta takzvaná pravice, která tady vládla v předchozích letech, zvyšovala daně vlastně možná ještě hůře než některé levicové vlády. Výsledek je ten, že za takzvané pravicové koalice vzrostl veřejný dluh o 678 miliard, zatímco za období vlády ČSSD pouze o 608 miliard, tak jsem se nedávno díval. Takže tolik takzvané odpovědnosti předchozích stran, které byly ve vládě, hlavně těch takzvaně pravicových. Je tady zapotřebí snížit roli státu, je zapotřebí nechat víc peněz občanům. Koruna, která není vybraná na daních díky tomu, že jsou nižší sazby, je koruna, která nechybí občanům. Je to koruna, kterou občané mohou utratit nebo investovat podle své svobodné vůle. A v této souvislosti bych připomněl, že vlastně moje sympatie vůči Svobodným vycházejí i z toho, že má nejvíce ekonomů mezi všemi stranami, které tady u nás jsou, nebo všemi stranami a hnutími. ODS už dneska v podstatě ekonomy nemá, nebo aspoň nemá nějaké, kteří by měli výrazný hlas. TOP 09 nikdy neměla a další strany vynechám. Zatímco Svobodní mají ekonomů celou řadu a jsou to takoví, před kterými v mnoha případech smekám. Zcela upřímně a rád, protože mě těší, že existuje tady taková strana, která má tak velmi silné ekonomické zázemí co do znalostí, co do zkušeností. No, co bych ještě dál dodal? Odpovídal jsem tady na takovou anketu, proč podporuji Svobodné, a napadlo mě, tak proč, asi ten hlavní důvod, protože chci svobodnou budoucnost pro svoje dítě, které má teďka 11 let a já doufám, že prožije většinu svého života ve svobodné zemi. Je toho ještě více, co by se dalo říci, ale já nechci tady zabírat zbytečně času. Možná, že bych vás pozval na webovské stránky, které provozuji, které se jmenují novaustava.cz. Názory jsou různé, já si třeba domnívám, že změna ústavy by vyřešila řadu problémů. Takže jste vítáni a já vám děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne. Ještě jednou děkujeme za podporu.